Čauky, vítejte na Kasinový holce a dneska si spolu zahráme Big Bad Smash Splash, ne Smash. A dostra na tom krou, těch Big Bassů už je teda pěkná řádka. Já se tam zase nastavím teda 1 euro a roztočím to a dám to teda na 80 otočení, ať tady nejsme 100 let. Jdeme na 70 a když to nevyjde, tak otevřeme bonusový kolo násilně. Tak budu doufat, že teda budu mít větší štěstí, než jsem měla třeba s Halloweenem. Tam mi asi teda 5krát naběhlo přesně takhle z katry. A nikdy jsem je nechytila. Vždycky jako tada. Ok, no, tak nic. Come on. Tak teď mi řekněte, jestli teda chodíte rybařit. Jakože v realitě. Já jsem chodila, když jsem byla malá, k rybníku v Žortině. A bylo to super. No hele, takových rybin, ty vado, a my nic z toho. Ty by se tam museli mít pana fishermana. Ale už to takový furt jedno a to samý, vždycky tam změní akorát nějak pozadí. Přidej tam nějaký obrázek, třeba tady auta. A pedlečku. No. Teď tím autem bych se by the way chtěla jakože docela projet. Ty ale takový chrybin a zase jsme nevodemkli. Dvakrát z katera, třikrát no. Ty ale jak to tam vždycky jenom proběhne, ne? Aby nás to zase poprovokovalo. Tak pojďte, hele. Je to pěkná škubačka poslední dobou. Ten pragmatik. Co si budeme povídat? A že hele, pojď. Jo, kámošek, který vždycky, když hraje Big Bass, a já tady tam příběh už říkala, z toho všech Big Bass videí, tak on třeba odemkne tři bonusové hry po sobě, já to vůbec nechápu. Že prostě odemkne, vyhraje, odemkne další hru, vyhraje, odemkne další hru, a já občas protočím prostě milion spinů. A prostě jakože nic. No hele, už tady to, a tady to je docela rychle, koukejte, my už budeme mít těch 70 spinů v konce. To je rychlovka, víte, takhle už 70 euro, papa. A že by nám to teda nic dalo na zpátek, to ne, ale třeba se to změní právě teď. A ne, no. Ale zase tam byly tři. Tyhle, ty jsou vždycky v tom mezi. Ale my to jakože můžeme zastavit, ne? Tak pojď. No, zase prdlačka. Hele, ty se nám to zase kol. Prdě. Možná se to neměla zasekávat. Dobře, ale tak uděláme ještě pár. Dobře. Já jsem se ještě horší klikat. Ne, nezastaví se a to ani když tam jakože kliknu. Ne. No nic. Ten stra vrkrobun souhru. My jsme za ní nedávali takový jakože mega prachy. Tak. Kde to tady vůbec bude, jakože? A tady zase někde mám to. Takže to můžeme sakra koupit. No jasně, za 10 h, tak pojď, koukne v stranu na to, jak to vypadá. No. Tak jerem. Teď to nás nezajímá. Chytili jsme velký prd. Mohli jsme chytit nějaký výhody a ani hovno. No vidíte, koky, teda máme ani jednu výhodu. A jdeme na to. No ale my potřebujeme rybáře, tak šup. Aspoň jednoho. Hele, a je to tady. No to je výhra teda. Tady si jeli jednoho rybáře. Ještě
potřebujeme 3, ale to už nestíháme. No teďka, kdyby jsme měli rybáře, ty bogo, to by nás spalo. Až tam bude třeba 10 centů, tak tam bude, ne? Ani prd. Hej, tak hombre, kde seš? Dobře, ale vyhráli jsme, na, což jsme vyhráli 20,65 euro. No tak to mě... Hele, my za to můžeme tady kliknout. Jdem, ještě jednou. Tak hele, koukej chytit nějakou rybu, nebo uvidíš. To jo, hele, koukej. Chytli jsme něco. Tak další rybou. Hele, to je lepší. Ještě dvakrát máme šanci. Zase prtlačku, kotvu chytil. Tak jdeme. Dobře, máme aspoň nějaký výhody. Tak. No. K čemu nám to bude? Pojď rybáře, kde seš? No teda. Nechce mě to pustit. Ale už jenom 7. Ani jedno rybáře jsme ještě nechtěli. Ale je tady. A je tady. Tentokrát vyhráme ne 2,5 eura, ale 1,5 eura. Tak jdem. Hele, a je tam. No. Tak pojď, ale. Celé to pade, tak pojď, ještě dvakrát. Výborně, teďka jsme na 4,80. Ale a je tam dvakrát. Tak to bude sklizej. No, výborně. Tak čučte, jo, hele, už se na 15 eur. Ale rybáre. Výborně. Tak. No, teďka bys to potřebovali. 12, ale 12 free spinů krát vám multiplikátor. Krásně. No, ale teď kapříci připluli. My potřebujeme pana rybáře. Tak pojď, hombre. Tak prdlačku. Ale ještě máme pořád 6, paní. Bože, jaj bože. Ani jednou, jo, nám to nedá tři kole. No a je tam, hele, nemá co sbírat. Co se tady děje? A tak, co ty tady jedeš za kuzla? Pěkně. To asi byla ta druhá výhoda, že jo? Hele, krát dva, no tak, tak ty krásko. To je výhra jak z loterie. No, poslední dvě točky a už to nebude na dalších 10 výspinů, ale nevadí. No nic, hele, zkuste to, nic za to nedáte, pobavíte se asi jako já a my se zase vidíme příště, ahoj.